Vítejte na Nepomucku na zámku Zelená hora v katastru obce Klášter a nyní se nacházíme v takzvaném červeném pokoji, který byl historicky jedním z nejkrásnějších v celém zámku. Tak se na něj pojďme podívat zblízka. Název dali historicky tomuto pokoji jasně červené tapety a velmi oblíbený byl tento vstup na jižní terasu, hlavně v letních měsících, protože odsud byl krásný výhled na město Nepomuk. Když Auerspergové prodali Zelenou horu, běželo zde ještě 5leté nájemní právo kněžny Gabriely z Auerspergu o využívání některých pokojů. A právě v té době byl osloven akademický malíř Robert Schlosser, aby namaloval celkem 24 obrazů ze zámku. A mezi nimi zachytil také červený pokoj, který byl někdy nazýván anglickým salonem. Byl ozdoben drahocenným empírovým nábytkem, benátským lustrem a cennými italskými plátny s biblickými motivy. V Městském muzeu v Nepomuku můžeme také obdivovat hodiny zapůjčené z Národního památkového ústavu, které zdobily tento pokoj. Celý cyklus 24 obrazů byl majetkem Auerspergů a tak byl odvezen do Rakouska. V soukromých sbírkách v České republice se nám dochovaly pouze 2 originální obrazy a naštěstí i červený pokoj. Tak se teď pojďme na ten originál podívat na závěr zblízka. Paní kněžně na tomto obraze opravdu velmi záleželo a sám autor se nechal vyfotografovat na terase během jeho tvorby. Na viděnou opět za týden u jiného tématu.